jsme opustili úkryt, byla ve městě tma, přestože byl pořád ještě den. Hlavní město říše, Berlín se změnil v jednu velkou hromadu trosek. Spojenci poprvé bombardovali už v roce 1940. Často jsme měli strach, že bomba trefí náš dům. Do konce války však bylo ještě velmi daleko. Bombardování Berlína. V neděli ve 20 hodin na CS History.